V úterý 13. června se uskutečnilo v knihovně Anny Šperkové v Bučovicích v oddělení pro dospělé vystoupení cymbálové muziky Cimbaho základní umělecké školy Artura Nikiše. Početná skupina návštěvníků se ve více jak hodinovém programu mohla zaposlouchat do lidových písní pod taktovkou vedoucí souboru Nataši Hruškové. A nejen zaposlouchat, ale i zaspívat. Patronem Bůh,